Dobré ráno všem, tak teď už začíná moje profese, budu v roli vlásenkářky a tohle umění mě bude učit školitelka Petra. Krásné ráno, Petro. Krásné ráno. Tak jsem sama zvědavá, strašně natěšená, co mě dnes čeká, tak popište mi tu moji profesi dnešní. Ano, tady vlastně nejsme úplně v typickém kadeřnictví, i když to tak může na první pohled vypadat, jsou tady mycí boxy kadeřnické obsluhy, ale my se hlavně zabýváme vlásenkářstvím, a to konkrétně výkupem vlásků, potom následným zpracováním a prodlužováním a prohušťováním vlásků. A to si všechno spolu vyzkoušíme. Vlastně hnedka příště, tak si vlastně ukážeme ten výkup. Vy si zkusíte dokonce odstřihnout, zagumičkovat vlásky, a tak, aby byly potom použitelné k následnému zpracování. A potom dál si zkusíme i víc pramínkování, přípravu těch vlásenek, pramínků a následné prodlužování a prohušťování. Mm-hmm. Já vím, že to je prodloužené vlásky, vypadají tak hezky, sexy a je krásný, když to nejde vidět. To znamená, že o to i vy se staráte tady. Je to pravda, přesně tak. A opravdu, aby to vypadalo tak krásně a přirozeně, tak je potřeba, aby se to opravdu dělalo dobře, úplně se to vypiplalo, vyladilo k dokonalosti, takže i takový běžný prodlužko trvá opravdu 3 až třeba 8 hodin. Mm-hmm. Prodlužujete víc blondýnky nebo brunetky? Tak to bych řekla, že chodí úplně všichni, od blondýnek až po úplný černovlásky, a úplně nejčastěji tak možná chodí melírovaný klientky, a to je taky taková naše specialitka, že opravdu ty melírované pramínky a melírované vlásky připravujeme úplně na míru každé klientce. Hmm. Přece jenom každá klientka má trošku jinou kvalitu vlasů. Já mám třeba úplně jemňoučký vlásky, takže i na to jste připraveni? Na to jsme připraveni. Právě i my nebudeme se pohybovat vyloženě jenom tady, ale já vás zavedu i do našeho showroomu, což je taková svatyně našich vlásků, a tam uvidíte, že opravdu se vyberou vlásky úplně pro každýho. Mm-hmm. To prodlužování vlasů, zahušování vlasů, zkrátka, aby dáma měla pořádný účes, tak trvá jak dlouho zhruba tak? Je to opravdu od těch 3 hodin a to v podstatě i od nejjednoduššího prohuštěníčka a až teda po opravdu ladění, kdy se ladí prostě krátkovlasí klientky, a trvá to opravdu i třeba těch 8-9 hodin, což je neuvěřitelné. Jasně. Myslíte si, Petro, že už jsem připravena tedy, že můžeme jít začít dělat něco rukama? Určitě jste připravená a strašně moc se těším. Tohle mi dáte, jo? Dobře. Ano. Tak jo, tak se těším na příští vstup, to už budu mezi vlásky.